Jasný. A pojďte se na to podívat, jedu já na se to podívám na to a hlavně budu potřebovat vidět, co si mám vzít točíš sebou, aby to... Ale ten jeden je úplně zlatý, ten za druhou ten je úplně milionový. Jo, jo. Jen se volízal mi ruku. Volízal ruku, to si tě byl předtím ještě sežerat. Nazdár! Ty jsi takový zabiják! Ahoj! Ty jsi takový zabiják! Tak jo, maj nejedu. Ty jsi papa! Koukej, hele! Na, hele! No, ty jsi podívaný se ušima, vidět? No jo. Dobrý, tak já, tak dojdeme pro tu přepravku a pro ty... Co? Na co se... Jo, to je řetěz úplně. No. To jsou dva zámky. No, s tím něco uděláme. Ale nech toho. Ještě nebo něco? No, dobrý, já si vezmu tyč, to jako v pohodě, ale uvidíme, co s tím řetězem. Máme flexu v druhém, viď, asi. No, tam bychom stejně prout nenatáhli. Tu bychom stejně se prout nenatáhli. Tak to tady se čekal, že... Ale uvidíme, možná mu to z toho. Já vezmu tyč přepravku, možná mu to zkusíme štěknout, jestli to půjde. Ale on je tyž tak to. A tamhle to bude vyvlíknout z toho. Jasný. Uvidíme, s ním si poradíme. Ale teď ještě otázka, co s nima jako. No, ty nám je odvezeš tam. Já vám je odvezu tam a jestli půjdou do útulku, asi předpokládám do Chebu, ne, paní Buckingová. Tak bychom jí zítra zavolali, na to ne. Buď se převezete vy, nebo je převezu já, to už je prostě jedno. Akorát tady bude, já už jsem mluvil se starostkou, pošlu jí vzor toho předběžného opatření. To asi půjde vám, že ho předpokládám, na úřad. No, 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 nebo jestli máte vy vzor toho předběžného opatření. Nemám. Nemáte. No a tam to by se poslalo na to, na obec rozšířenou působností, to znamená do Kraslic. No a v podstatě pokud je to jakoby taková věc, tak by to mělo na náklady státu prostřednictvím města Kraslice. Mhm. Jo. No dobrý, tak já jdu pro ten druhý. Ten je středu, jo, teda. Nazdár! Tady toho bych dal na chvíli, tak podíváme se na ten rytec. Nazdár, ahoj! Ty jsi špadělka. No píš kutka, vy. Tak jestli můžeš, tak je zatím to. Nebo máte jen na focení? Mám to jo, na focení, máš... ale ne, jakoby... Blízké, tak je, tak je vyfotíme venku, jasný. Až budou venku. No dobrý, tak dojdem pro ty krámy, pro tu přepravku a pro ty čas. To nevadí. Máš přepravku. Jo, jo. No, je tak ne. Hele, vlezem tam, kurva, co to je, vlezem tam, já ho vezmu na tyč, přidržím ho u sebe a ty zkusíš vyvlíknout ten řetěz z toho toho. A ještě nějaký vodík na to druhého, nebo vezmu na dvakrát. Vezmu na dvakrát. No můžeš čelovku, no, je tam ta zásoba. Čáka. Tak, leze se tam kudy, tady dáme, jo. To asi se cítí. Tyhle, to si děli. No, to někam do hajzlu, vole. Někam to zahoď jenom. No dobrý, teď já se ozmu. Jo, byť jo. No pojď se, hej, kolovo, to jsem. Nazdár, nazdár, zabijaku, ale no tak. Neboj se, to nic nedělá, to nic nedělá. No, to je dobrý, neboj, neboj, neboj. Ale no jo, já vím, že tě to štve. Jo, neboj. Neboj. Ani to nevolá.
No. Bacha. Teď ti to nic nedělá, tak neřvi. Projdi ty přepravce. Ty jsi komediant, ty vole. Pojď. Přidrž mi nohou. Přidrž mi nohou. Ty mlazej dovnitř. Ty jsi komediant. Počkej, já ho nemám. Počkej. No. Tak na ten řetěz, jo? Vezmeme s ním. Jo, ale nezavřeš to. Já vím, počkej, umí. Nakloň ho trošku. Chudák řve, jak kdyby ho zabíjel, ne? Ještě kousek. Dobrý. No, dobrý. No vidíš to, a je to. A přitom, kdybych s ním nějak zápasil, kdyby ho škrtil nebo tohle z toho, jo? Komediant jeden, ty vole. Jasný, no. Ze zádu ho vezmi. Vidím ze zádu. No, ty vidím ze zádu, a ty nevidí. No, bo pocel. No, ten je chudák, už polonej, vole. To má utažený jak prase, vole. Má srolovaný a má drátem, že se utažený, vole. To jsou zmrdí. Hele, posluj sem z téhle strany, vaš. Pojď sem. Jo, pošlím to přes rameno, no. Ne? Zapadá prst, vole. Jsi zapakáč. Jsi zapakáčký prst, vole. Ne? Tak, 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 z druhé strany, já vám chytil korost, abys to chytil celý. To ještě chytneš jenom ten jeden. Jistí si to sám. Jdu s tebou, máme problém.